Dobrý den, já se jmenuji Petr Kohout, jsem řezbářem ve Valašských Kloboukách a chci vás pozvat do svého ateliéru, kde uvidíte možnosti, nové možnosti řezbářství, o což se snažím vybřednout z těch tradičních schémat křesťanských a tak dále, osvobodit tu řezbu od toho, věnovat se jiným stylům, art breed například, nebo ultrafeminismus, to uvidíte. Těším se na vás moc na dnech otevřených ateliérů ve Valašských Kloboucích.